Když se řekne slavnosti města, každý si nejspíš představí trošku něco jiného. Někoho možná napadne folklor, jiný by zase uvítal více moderní hudby nebo dobrého jídla. To v Mikulově spojili všechno dohromady a užili si 3 dny plné kultury, gastronomie a hlavně sousedského setkávání. Tento víkend máme slavnosti města Mikulova. Je to akce především pro mikulovské. O mikulovských vystupuje vlastně od těch nejmenších dětí z mateřských škol přes školy základní, místní vlastně i kapely a je to akce, kterou vlastně pro nás tradičně připravuje Mikulovská rozvojová. Právě to, že jsou slavnosti města určené především domácím, je odlišuje od ostatních akcí, které Mikulovská rozvojová v průběhu celého roku pořádá. V čem je ta akce jedinečná? Je především pro místní. Pro místní, o místních, aby se lidé mikulovští potkávali na různých místech, nejenom na náměstí, ale třeba i v parku, v zahradě, na Lolmově náměstí, máme i stage přímo na sídlišti. Samozřejmě je to doprovodné i kulinářsky. Máme zde i partnerské město Šumperk, takže v nabídce je i pivo Holba a opravdu je to akce především pro mikulovské. Jsou to slavnosti města Mikulova. 3denní program nabídl spoustu zajímavého a tak si na své přišly všechny věkové kategorie. Slavnosti začaly už v pátek pod večerním programem, kdy vystupovala kapela Denver. V sobotu je vlastně celodenní program na několika místech a zakončíme slavnosti města Mikulova v neděli, kdy bude i přehlídka dechových hudeb na poctu Josefa Košuliče. Na co vy osobně se nejvíce těšíte na letošních slavnostech? Já se moc těším na to, že se opravdu budu potkávat s občany, možná i s některými svými bývalými studenty z gymnázia a s kolegy zastupiteli. A moc se těším na to, že v sobotu vždycky předáváme ocenění nejúspěšnějším dětem a mládeži za uplynulý rok. Získali vlastně významná ocenění v mezistátních i národních soutěžích, ať už sportovních, tak kulturních, tak na to se opravdu moc těším. A že byl program skutečně bohatý, je jasné už z toho, že se jednotlivé akce rozmístily na mnoho míst po celém Mikulově. Začali jsme už v pátek, stánkový prodej všechny 3 dny, pátek, sobota, neděle, včera mikulovská kapela Denver. No a dnes, protože jsou to slavnosti města Mikulova, tak využíváme hlavně mikulovské, ať už základní školy, základní umělecké školy, dům dětí a mládeže, takže všichni si připravili to nejlepší, co nacvičili. A odpoledne potom pokračujeme partnerským městem Šumperk a oni vždycky dovezou nějakou kapelku, tentokrát to bude kapela Trocha klidu. Navazovat bude Kateřina Marie Tichá s kapelou Benjis, Fast Food Orchestra a Gardeners. Pak bych chtěla doporučit, na Lolmově náměstí máme divadelko pro děti a další kapelku. No a protože jsou to slavnosti města, tak ten program je rozprostřen do mnoha míst, takže takzvaná panel stage na sídlišti je celý den. Děti tam mohou sportovat, večer je tam potom taktéž kapela, ta se jmenuje My a bude se tam promítat na zeď toho panelového domu film. Zítra budeme pokračovat. Zase je tady cymbálová muzika, odpoledne tady máme festival dětských cymbálových muzik na počest Josefa Košuliče, to je taková tradice. A budeme završovat vlastně takovou novinkou, protože v Šumperku v partnerském městě probíhají klášterní slavnosti a prolog, vlastně první koncert bude u nás v Mikulově, takže v 17 hodin v Dietrichštejnské hrobce bude mít Anna Paulová, klarinetistka, koncert, tak samozřejmě budeme rádi, když mnozí přijdou, bude to taková novinka. A pak poslední věc, kterou bych ještě chtěla podtrhnout, je Galerie Efram. Zítra Silva Chludilová tam bude mít dětský workshop a víceméně to bude Mikulov očima dětí. Takže oni tam budou malovat na takový velký, dlouhý papír to, co si představí, když se řekne Mikulov. Tak já doufám, že opravdu bohatý program. Co dobrého mohou mikulovští ochutnat tady na náměstí? To je taky vždycky velký oříšek, protože je tady zhruba nějakých 26 stánků. Z partnerského města tady máme pivovar Holba, kromě toho nám vždycky dovezou loštické tvarůžky, takže můžou ochutnávat chleba právě s těmi tvarůžky. A kromě toho je tady pečené selátko, jsou tady speciality ze sýru, to je asi co se týče jídla, pak nějaké sladkosti a hlavně tu máme řemeslníky. To znamená ti, kteří se snaží něco udělat sami doma, nebo prostě je to taková domácká výroba, tak řemeslný prodej a to stejné i v Zámecké zahradě, tam je takzvaný flare market, takže jsou to opravdu takové ty domácké věci, které snad zaujmou a chytí za srdce. Prodejci ve stáncích nabízeli především ručně vyráběné šperky, šité tašky, malovaná trička, domácí pečivo a spoustu dalšího. A o zájem rozhodně nouzy neměli. Co tu dneska nabízíte? Nabízím tady svoje výrobky, vypalování do dřeva, dělám to sama, nebo spíš s taťkou ještě tak nějak ve spolupráci, ale to vypalování potom už dělám jenom já sama. Jak dlouho se tomu věnujete? Tady konkrétně tady ty cedulky to dělám asi tak 5 let.
tak nějak zhruba, no, přibližně, no. Ale teďka ten dělal se dřevem už 20 let, takže se to tak nějak v rodině toto přebíralo. Máme přírodní mýdla, máme šumivé bombičky do koupele s bylinkami a mandlovým olejem. Máme vlastně přírodní deodoranty a svíčky, všechno veganský, netoxický. A vyrábíte sami? Já si to vyrábím sama. A jaké vůně jdou na odbyt nejvíc? No, nejoblíbenější vůně je citronová tráva. Ta se prodává ze všeho nejvíc. A pak samozřejmě levandule, protože levandule je klasika. Daří se jí tady a zákazníci ji mají rádi. Slavnosti města Mikulova si jako každý rok nenechali ujít zástupci partnerského města Šumperka, kteří přivezli nejen spoustu zajímavých dárkových předmětů, ale přijeli s nimi také stánkaři z Loštic a z pivovaru Holba. My jsme přijeli ze Šumperka na pozvání Mikulova, protože Mikulov je naše partnerské město a každoročně rádi přijímáme toto pozvání sem a jak můžete vidět za mnou, máme tady prezentační stánek, kde turisté si mohou vybrat bezpestré nabídky předmětů a samozřejmě poskytneme i zajímavé informace o Šumperku. S vámi přijeli i loštické tvarůžky, vy s nimi nějak spolupracujete? Máme tady v nabídce ochutnávku tvarůžku, také už je to tradiční, bych řekl, akce. A setkává se tady taky s velkým zájmem, bych řekl. Zároveň tady máme i zástupce pivovaru Holba a to bych řekl, že vynikající kombinace. A kde se vůbec zrodila myšlenka pobavit nejenom turisty, ale především právě mikulovské? Pálavské vinobraní, které má nějakých, pořádá se od roku 1946, takže když to rychle spočítám, nějakých 77 let, tak to je nejenom pro mikulovské, ale hodně sem jezdí i turisté. A my jsme chtěli, aby něco bylo vyloženě jenom čistě pro obyvatele Mikulova, aby se tady sešli, aby se pobavili, popovídali si, protože nikdo v poslední době nemá moc času, takže aspoň ty 3 dny, které tu v květnu máme, tak aby se tady sešli a mohli vidět, jak jsou šikovné jejich děti, jaké tady máme kapely, takže to byl asi ten nápad, to gro té myšlenky.